Kdyby Tero. Manifest návratu k přirozenosti, moudrosti a míru. Úvodní prohlášení. Tento text není výzvou k násilí, je výzvou k zamyšlení, k návratu k prostotě, která není slabostí, ale silou, k morálce, která nevychází z paragrafů, ale z intuice, k životu, který není řízen strachem, ale srdcem. Kdyby Tero je soubor myšlenek, které ukazují, jak by svět mohl vypadat, kdybychom se vrátili k tomu, co je přirozené, čisté a pravdivé. Kdyby lidé byli vegetariáni, byl by ráj na zemi, protože by přestali zabíjet a tím by přestali šílet a přestali by nazývat své šílené chování normálním. Kdyby lidé jedli to, co jim dává země, nebylo by třeba soudců, právníků ani policie, protože by nebylo zločinů, jen rovnováha a soucit. Kdyby lidé přestali hromadit majetek, nebylo by bohatých ani chudých, protože příroda dává všem stejně. Kdyby lidé jednali podle srdce, nebylo by lží, intrik ani manipulace, protože pravda je přirozená. Kdyby lidé naslouchali intuici místo zákonům, nebylo by třeba paragrafů, protože vnitřní hlas ví, co je správné. Kdyby lidé přestali prodávat to, co Bůh dal zdarma všem, jako vodu, jídlo, vzduch, nebylo by otroctví v zaměstnání za pár šupů, které nenávidíte, a většinou je to stejně jenom maření času v kanceláři a přemýšlení o tom, jak koho vojebat, například svoje nadřízený nebo někoho jiného. Protože by nebyly peníze a někdo by nemusel platit v obchodě dodavatelům a státu za to, aby mohl žít, jíst, pít, bydlet. Prostě zjednodušeně řečeno nemusel by platit daň ze života a místo toho by svobodně zdravě žil v blahobytu a pohodě, bez otročení a bez strachu z válek a tak dále. Kdyby lidé přestali žít proto, aby žrali a začali jíst proto, aby žili, nebylo by nemocí, protože lidské tělo by nebylo hrobem pro maso a mysl by byla svobodná. Kdyby lidé přestali soudit druhé a začali zametat před vlastním prahem, nebylo by nenávisti, protože pochopení začíná u sebe. Kdyby lidé mluvili jen to, co je krásné, svět by zněl jako píseň, protože slova tvoří realitu. Kdyby lidé následovali moudré, jako Sokrata, Krista, Panu Marii, žili bychom v utopickém socialismu a míru, protože jejich vize byla plánem pro ráj na zemi. Kdyby lidé přestali být vychytralí a začali být prostě moudří, nebyli by slabí, ale byli by silní, protože síla je v čistotě srdce a čistotě duše. Nad hodným člověkem nemá peklo žádnou moc a naopak takovým hodným lidem pomáhají všichni andělé, a to i ti andělé pracující v trestaneckém zařízení zvaném peklo na zemi. Jen zlí lidé se bojí ďábla a pekla, stejně jako kriminálník se bojí policistů a dozorců a vězení. Kdyby lidé vnímali svět jako vibrující celek, pochopili by, že každá myšlenka tvoří a začali by myslet krásně. Kdyby lidé přestali ubližovat, přestali by trpět, protože bolest se rodí ze zla. Kdyby lidé přestali spekulovat, jak koho vojebat, začali by tvořit, protože tvoření je vyšší než ničení. Kdyby lidé přestali mluvit pomluvy, začali by slyšet pravdu, protože ticho je často moudřejší než slova. Mlčeti zlato. Závěrečné poselství. Kdyby Tero není utopie, je to paměť. Je to paměť na to, co jsme ztratili. Je to kompas, který ukazuje směr zpět k ráji. Ráji, který jsme nevyhnali my, ale který vyhnal nás. Je to výzva k odvaze být jiný. Myslet srdcem, jíst s úctou k životu druhých. Neplatit za maso, nejíst maso. Neplatit za bolest. Neplatit za smrt. Člověk se pozná podle toho, jak se chová k těm druhým, zejména k těm nejubožejším z ubohých, k těm, kdo v lidském světě nemají podle zlých lidí žádná práva, jako jsou zvířata, příroda, žebráci. Žít s láskou a tvořit svět, který nebude stát za hovno, ale bude stát za život. Hodný člověk. Kdo je to hodný člověk? Za prvý evidentně to musí být vegetarián, protože nelze mít hubu masnou od masa, břicho plný masa a tvrdit, že jste hodný člověk.
Vždyť vy jste nikoho nezabili, vy jste jenom vrahům zaplatili za to, aby pro vás zabíjeli, že jo? Vy jenom sponzorujete svými penězi. Při nákupu masa tak sponzorujete koncentrační tábory smrti pro zvířata, sponzorujete vrahy, řezníky, platíte strojní zařízení, který masakrují zvířata a tak dále. Kdybyste se jednou byli podívat na jatkách, už v životě byste nestrčili do huby žádný maso, protože byste se zeblili na místě. Jaký je to tam hrozný utrpení, takže všem vám doporučuji. Běžte se podívat na jatka a okamžitě se z vás stanou vegetariáni. Takže si uvědomte, jakou hrůzu způsobujete, když kupujete maso. A pak se nedivte, že za to, jaký jste svině, který kupují maso a žerou maso, takže za to skončíte v pekle. V horším pekle, než jsou ty jatka. S tím počítejte. A nechtějte slitování od nikoho. Zrovna tak, jako vy nemáte slitování s těma zvířatama. Takže hodný člověk je mimo dosah pekla. Peklo nemá moc nad tím, kdo jedná čistě, srdcem a v souladu s přírodou. Takový člověk je chráněn, dokonce i anděli z pekla. Což je silná metafora pro to, že i v nejtemnějších místech existuje světlo, které slouží dobru. Zlí lidé se bojí pekla stejně jako zločinci policie. Peklo zde není jen náboženským konceptem. Peklo je obraz svědomí, strachu a následků. Kdo koná zlo, žije ve strachu. Ne kvůli trestu, ale kvůli vlastnímu vnitřnímu rozkladu. Peklo jako trestanecké zařízení na zemi naznačuje, že peklo není jen posmrtné místo, ale je to stav mysli, svědomí a společnosti. Lidé si ho vytváří sami, svým chováním, systémem, lhostejností. Peklo nemá moc nad dobrým člověkem. Co je skutečné peklo? Peklo není jen náboženský obraz plamenů a zatracení. Peklo je stav mysli, je to svědomí, které bolí, je to život ve strachu, ve lži, v nenávisti, je to svět, který jste si vytvořili sami, svým chováním, svými rozhodnutími, svou lhostejností. A přesto i v tom nejtemnějším koutě lidské existence existuje světlo, existuje dobro, které je silnější než jakákoliv temnota. A právě o tom je tato esej. Nad hodným člověkem nemá peklo žádnou moc. Hodný člověk, ten, kdo jedná podle srdce, ten, kdo neubližuje, ten, kdo neplatí nikomu za maso a tím jej nenabadá k tomu, aby ještě více vraždil, ještě více zvířat pro ještě větší zisk. Hodný člověk je ten, kdo pomáhá slabým. Je tedy mimo dosah pekla. Ne proto, že by byl dokonalý, ale proto, že jeho duše je čistá. Takový člověk se nebojí trestu, protože jeho svědomí je klidné a čisté. Peklo nemůže ovládnout toho, kdo žije v pravdě. A právě takovým lidem pomáhají všichni andělé, i ti, kteří působí v nejtvrdších podmínkách, v trestaneckém zařízení zvaném peklo na zemi. Strach zlých lidí není duchovní, ale je biologický. Zlí lidé se bojí pekla, ale ne proto, že by věřili v Boha. Bojí se pekla stejně jako kriminální, který se bojí policie. Bojí se odhalení, bojí se trestu, bojí se ztráty moci. Jejich strach není duchovní. Jejich strach je vypočítavý. Stejně jako zločinec se bojí dozorců, tak se zlý a vypočítavý člověk bojí pravdy. Bojí se svého svědomí, které ho jednou dožene. Bojí se ticha, kterému připomene, co udělal. Bojí se milosrdenství a soucitu, což jsou nejvyšší stupně opravdové lásky, kterou zlý člověk nikdy nepoznal. Zlý člověk si myslí, že ví, co je láska, ale to není ta láska. To je jen jeho sebeklam. Majetnický pocit vlastnit a ovládat objekt svého sebeklamu, který lživě nazývá láska. A láska to není. Je to jen
šílená posedlost vlastnit někoho pro jeho vlastní pocit, že někoho vlastní. V okamžiku, kdy si najde nový, jiný objekt své posedlosti, posílá dotyčnou prý milovanou osobu do prdele a nazývá ji od té doby sviní a podobně. Peklo jako zrcadlo společnosti. Peklo není jen posmrtné místo, do kterého se reinkarnujete jako miminko narozené v pekle, kde vás pes Kerberus zabije, abyste se opět ještě milionkrát reinkarnovali zpět do pekla. Je to stav společnosti, je to systém, kde se prodává voda, kde se za jídlo platí sexem, aby matka měla jídlo pro své děti, kde se lidé navzájem vojebávají místo, aby si pomáhali. Vaše pozemské peklo je kancelář plná intrik, je to škola, kde se učí poslušnosti místo moudrosti, je to nemocnice, kde se léčí symptomy, ale ne příčiny. Je to svět, kde se lidé bojí říct si pravdu, protože by přišli o práci, o přátelé, o normálnost. Andělé v pekle. A přesto i v tomhle světě existují andělé. Lidé, kteří pomáhají, i když za to nic nemají. Lidé, kteří se usmějí na bezdomovce, kteří pohladí zvíře, kteří řeknou pravdu, i když to bolí. Tito lidé jsou světlem v temnotě, jsou důkazem, že dobro není slabost, že čistota duše je silnější než jakákoliv moc a že peklo nemá nad nimi žádnou vládu. Závěrem. Peklo není konec, ale je to výzva. Peklo není konec, je to výzva, je to místo, kde se ukazuje, kdo jsme. A právě tam, v tom největším chaosu, se rodí skutečná síla. Síla být jiný, síla myslet srdcem, síla žít s úctou, síla tvořit svět, který nebude stát za hovno vzniklé z hníjícího masa zlých lidí žeroucích maso, ale svět, který bude stát za to, aby se v něm krásně žilo všem živým bytostem, a to jak lidem, tak zvířatům, i andělům, i ďáblovi.